Ahoj děti, strana nadepsaná L, prázdný obdelník, je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Mhm, děkuji, počkal jsem a slyšel jsem. Přečti řádek. A nebo vlastně řádky jsou tady dva. Budeme číst nová slova a tady i větu. Připravíme se uh -huh. pomocí motýlu a kytiček. Tak tady v tomhle slově je na začátku kytička dlouhé a. A potom motýl L letí na kytičku a. Přečteme to. A -la. Aha, to je jméno nějaké holčičky. Ještě jednou. A la. Tak to máme první slovo. Dál. Tady jsou dvě slabiky. První motýl L letí na kytičku A a potom motýl M poletí na kytičku krátké A. Tak, fajn. Čteme. La ma. Tady musíme změnit ty motýly v puse. Takže ještě jednou. Lá. To máme další slovo. A ještě, hele, tak motýl m letí na kytičku a a motýl l na kytičku dlouhé a. Čteme. Ma la. Ano, ještě jednou, tam to raději trochu více protáhneme. Ma la. Tak fajn, slova jsme si připravili a teď to zkusíme tady. Nebojte, utíkat vám to nebude. Já jsem to zapnul na nulu. Tak čteme. A -la. Lama. Hele, ještě s obrázkem to musíme přečíst. Malá lodička. Aha. A tady je ta věta. Ala. Má panenku. Tak já to dám rychleji a zkuste to přečíst sami. Tak, věta nám zmizí, takhle rychle to bude ubíhat. Ademe. Ala. Lama. Malá lodička. Ála má panenku. Fajn. No, a jdeme do toho cvičení, a teď už to přečteme tady přímo ve cvičení. Vezměte si buď záložku nebo bílou pastelku a jdeme číst. Nejdříve vy a já to budu po vás opakovat. Slyšel jsem: Ála, to je tahle holčička. Druhé slovo. Lama. Název tohoto zvířete. Pozor, i s obrázkem přečtěte. Malá lodička. A teď tu větu posuňte se na druhý řádek. A slyšel jsem. Ála má panenku. Výborně. A teď mě napadá, že byste vlastně tato slova mohli použít v nějaké větě, kterou byste si sami napsali. Ano, vezměte si sešit s pomocnými linkami. A já vám ukážu, jak byste si to mohli udělat. Tak já bych chtěl třeba napsat ještě větu o ále, která je malá a má míč. Tak taková věta by mohla znít malá ála má míč. Tak jdu psát. Nejdříve je slovo malá. Malá. Takže nejdříve slabiku má, to motýl má a píšu od druhé pomocné linky, letí na kytičku A a druhá slabika je lá motý L, letí na kytičku dlouhé A. Malá, to je jedno slovo, a já jsem říkal ála, tak tady musím vynechat mezeru, takže jinak by se to četlo jinak. Ála, jo, a la. Tak nejdřív je jenom ta kytička. Dlouhá kytička a la. Motýl l letí na kytičku a. Má, takže to je další slovo, takže další mezera. Má, tak to je jednoduché. Motýl m píšu M, letí na kytičku ma nebo má? Jo, má. Na kytičku dlouhé A. Má. A co jsem to říkal mít, že jo? Tak, to neumím napsat. A to namaluju. Obrázkové čtení. To se tak občas dělá. A na konci tečka. Je to věta. No a mohu si to po sobě přečíst. Malá. Ála má míč. Že byste nedovedli takovou větu? Já si myslím, že dovedete. A bu, malá ála nebo malá lama může mít je jej takových věcí.